Krásný energický den. Dnes jsem tady s panem Svozilem, jsme v Jeseníku a ukážeme si rodinný dům s instalací fotovoltaických tašek a ve svém technickém zázemí má v Čechách vyráběné úložiště energie, které si také ukážeme, jak se tady v Jeseníku vyrábí. Dobrý den, vítám vás. Není to tedy pouze rodinný dům, ale je to i takový základní testovací pracoviště, protože mám zvykem ve svém domě jako první odzkoušet veškeré výrobky, které uvádíme na trh, tak abych zjistil, jestli skutečně splňují ty parametry, které se očekávají, a proto i v tomto domě najdete prakticky všechny naše výrobky, které vyrábíme, včetně toho bateriového úložiště. Že pan Svozil z gruntu, z garáže, vybudoval za posledních 30 let společnost Fénix a již dceřinou společností je i ARS, který vyrábí to úložiště nebo vyvíjí. Přesně, a v Čechách tady jako původní výrobce vyvíjí. A děkuji pěkně za přispění na náklady spojené s tvorbou tohoto videa. Není zažívám potěšení. Tašky jsme zvolili z toho důvodu, že je to skutečně novinka, která na trhu není příliš rozšířená a umožňuje spoustu jiných věcí, které samotné panely nedokáží. Pane Svozile, kde se prosím nacházíme? Dobrý den, já vás vítám u mě doma tentokrát. Je to teda v Jeseníku, samozřejmě dům, který jsem postavil v roce 2001. Již tehdy jsem ho stavil teda ve standardech, které překračovaly tehdejší hodnoty, co se týká tepelně technických vlastností. A v loňském roce tady proběhla taková generální oprava, kdy se ještě tedy ty vlastnosti tepelně technické výrazně zlepšily. Udělalo se trojité prasklení všech tady jako výplní a podobně. Udělala se i tedy ta nová solární střecha, kterou vidíte, fotovoltaická z tašek, což taky není úplně obvyklé. Chtěli jsme si ověřit, jak vlastně ty fotovoltaické tašky se liší třeba od těch panelů, s kterými jsme zkušenosti měli. Takže to samozřejmě jsme pokračovali tímto stylem. Je tady samozřejmě naše vytápění v celém objektu a instalovali jsme tady bateriové úložiště, které již v té době bylo schopno dodat ta naše vlastně dceřiná společnost ARS Plzeň. Takže je to podobný koncept, jako uvidíte na office centru, což byl takový ten probířský kámen, kde jsme si ty technologie ověřili. Tady je to vlastně funkční v rodinném domku. Mm-hmm. A jakou máte fotovoltaiku na střeše a jaké tedy bateriové úložiště? Fotovoltaika má 8 kW pík a je tedy orientována na tři světové strany, protože ta střecha je poměrně členitá. I to byl důvod, proč jsme zvolili tašky, protože v těch panelech by se tam toho vlezlo podstatně méně a navíc by to nevypadalo moc hezky, teda, na což dost klademe důraz, aby jak si ty naše výrobky zapadly do těch objektů. Bateriové úložiště tady máme klasické, 10 kWh, kapacita vlastně tu AS-ku. Nicméně budeme tady zkoušet vlastně nový typ, který teďka dáváme dohromady a někdy do prázdnin by tady měl být instalovaný 40 kWh úložiště. Ukazuje se, že těch 10 kWh tady na potřeby toho domu, který je energeticky poměrně přesto všechno náročný, protože je zde bazén s ohřevem, je zde sauna, je zde nainstalováno zhruba za 52 kW vlastně spotřebičů. Takže v podstatě samozřejmě i ta spotřeba tomu odpovídá a to bateriové úložiště by mělo mít odpovídající si hodnotu té své kapacity. Vy jste zmiňoval, že ty fotovoltaické tašky byly tak trochu přirozená volba vzhledem k členitosti té střechy a vzhledem k tomu, že by vlastně se ten výkon tam nebyl možný instalovat. Jaké to má ještě výhody, když se nad tím zamyslíte, ty fotovoltaické tašky u rodinného domu? Ukazuje se z těch prvních výsledků, že se chovají jako poměrně trošku jinak než panely, protože v zásadě i třeba při zatažené obloze, jako je teďka momentálně, tak my třeba vyrábíme zhruba 1 kW, jo, máme, což třeba u panelu by bylo velmi obtížné. Tam skutečně, jako bych řekl, ten výkon je vyšší při tom jakoby slunečním svitu jasném, ale zase těch dnů, kdy je úplně jaksi azurová obloha bez mráčku, tak je méně. Kor tady na Jesenicku, že? Tady na Jesenicku, takže v zásadě ta výhoda toho, že je schopno i s menšími jaksi osluněním vyrábět tu elektřinu, tak se ukazuje jako velká výhoda těch tašek oproti třeba panelům. Jaké to má nevýhody potom, ty tašky zase ve srovnání s panelem? To zatím jsme nezjistili, protože tady fungují rok, takže ta doba je relativně krátká. Ten výrobce, je to německá firma, tvrdí, že jejich životnost by měla být dokonce dvojnásobná proti panelům.
Je to skleněná vlastně hmota, takže by měla vlastně sloužit stejně jako střešní krytina, to znamená těch 40 let zhruba, jo, podle jejich názoru. Zatím bohužel jsme si to nemohli uvěřit, protože 40 let to tady ještě nemáme. Jak obtížná byla ta instalace? No tak dělala to firma, která už s tím nějaké zkušenosti měla, nicméně my jsme tady pozvali právě firmu typickou, která dělá vlastně jaksi střešní konstrukce a tak dále, kteří se to učili. Ti z toho byli poměrně nadšení, jako přihlásili se i nám jako partner, že by chtěli tady v těch projektech vlastně s námi spolupracovat, takže pravděpodobně jim to nepřipadalo nějak složité. Samozřejmě těch spojů je tam podstatně víc než u panelu, protože vlastně každá ta taška se musí propojovat, takže je to trošku komplikovanější, ale myslím si, že ten výsledek stojí za to jako zcela jednoznačně. Mm-hmm. Kde jste prosím instalovali tašky? V loňském roce, to bylo 20 na jaře. Na jaře 2020 a teď jsme květen 2021, takže rok to běží, zhruba roční zkušenosti. No. A jak je to prosím s přehříváním té tašky v létě, protože ona není přirozeně tolik chlazená, že protože tam není tolik oběh vzduchu jako u panelu? Je to zajímavé, ale tady třeba na rozdíl od panelu to úplně nesledujeme nějaký pokles výkonu. Jo, když jsme to srovnávali, tak u panelu skutečně je velký rozdíl, jestli je třeba jasná obloha v červenci, kdy je 35 stupňů, anebo 27 stupňů, jo, venkovní teplota, tak skutečně ten rozdíl tam je vidět, že největší vlastně výkon třeba ty panely podávají v tom červnu, ještě kdy nejsou ta vedra, a potom třeba i v září zase, ale ten červenec, srpen většinou, byť těch slunečních dnů je víc, tak vlastně ta výroba není tak intenzivně právě díky tomu omezení. Tady u toho to jsme to neviděli a za ten rok vlastně to jakoby sledovalo skutečně ten počet těch slunečních dnů a té intenzity toho svitu. A jaký jste teda viděl maximum z těch 8 instalovaných kilowattpeaků v tom létě? Bylo to někde kolem těch 27-28 kWh zhruba. Jako výnosu za den? Jako za den, no. Za den, no, jasně. No, a ta špička, netušíte, kolik byla jako to maximum? Špičkově to bylo, díky tomu, že to rozložené na ty tři strany, tak je menší samozřejmě, protože my zatím všechny panely, které jsme měli, tak máme orientovaný na jich. A tam je prostě ta špička, že to začíná trošku později. A ta špička je v poledne nebo kolem poledne prakticky, kdy je vyšší. Ale tady to začíná opravdu brzo ráno, kdy vlastně vyjde to východní sluníčko, takže to začíná tak o hodinu a půl dřív. Ale končí to zase o hodinu a půl později. Jo? Byť ten výkon není, jak bych řekl, takový jako v té špičce, jak u těch panelů orientovaných na jich. Jinými slovy, s tou orientací na více světových stran byste zhodnotili jak? Že to, máte s tím dobrou zkušenost? Určitě bych to doporučoval. V rodinných domech, když vlastně ta spotřeba bývá ranní a pak jako odpolední. No. Určitě bych to doporučoval, zvlášť právě v těch rodinných domech, protože chytáte to západní sluníčko vlastně v době, kdy vy už začínáte ten dům intenzivně využívat, takže můžete mít přímou spotřebu, že to nemusí vlastně jít přes ty baterie, kde samozřejmě nějaké ztráty jsou při tom ukládání. A v jakém režimu, prosím, využíváte nebo máte nastaven režim baterie? Samozřejmě ta AS umožňuje tři různé režimy. Je to vlastně jakoby UPS, to znamená, že je okamžitě kdykoliv připravená a prakticky bez jakéhokoliv výpadku vám zajistí vlastně náhradu v případě nějaké výpadku sítě. Ukázalo se, že třeba pro ten rodinný dům to není až tak důležité. Běží nám to v tom režimu eco, kdy v zásadě ona, pokud teda samozřejmě je výroba fotovoltaiky, tak jede jakoby v tom plném režimu. Nicméně pokud není výroba fotovoltaiky, tak ona se odstavuje, uspí se vlastně do režimu. Ta její spotřeba, vnitřní spotřeba je někde kolem 20 W potom, což je samozřejmě výrazně méně než v tom režimu jakoby plném. Ale i přes ten režim toho spánku je schopná prakticky okamžitě třeba dělat peak shaving, to znamená, já mám v tomto domě, kde mám nainstalováno 52 kW, tak jedu virtuálně na 20 Ampérový, 3x20 Ampér jistič hlavní. Jo? A samozřejmě ten fyzický hlavní jistič je 3x32, ale nicméně jsem si chtěl ověřit přes zimu, jestli jsme schopni jet díky baterii 3x20 a skutečně jsme jeli bez jakýchkoliv problémů, protože ten souběh těch spotřebičů je skutečně nahodilý a krátkodobý. To znamená, vy třeba překročíte třeba dvojnásobně jakoby tu hodnotu na fázi, na nějaké, ale ta baterie to naprosto spolehlivě jak si uřízne a vlastně vykryje to teda z té své kapacity. Jo. Takže v tom je jaksi obrovská výhoda, že ta baterie skutečně funguje i takto tímto způsobem.
Ukázalo se nám i v případě výpadku, tak tam ta prodleva je zhruba nějakých 20 vteřin, kdy vlastně vypne dům, jako všechno vám odpadne a za 20 vteřin se vlastně znovu restartuje a pokrývá. Měli jsme tady, to nebyl výpadek, to byla plánovaná oprava sítě a tento dům je zhruba 7 hodin vlastně z baterie de facto bez omezení toho uživatele. A v těch 7 hodin jste přemýšleli nad tím, že jako nebudete zapínat některé spotřebiče nebo tak? Tam je to řešeno už přímo tím, jako při tom zapojování té baterie, že některé obvody, které považujete za méně důležité, tak prostě odhodíte, aby se nemohli zapnout, aby do toho nemohli vstupovat a běží vám pouze ty nejdůležitější. Je to možno i fázovat, to znamená v okamžiku, kdy vám ta kapacita té baterie třeba poklesne znovu pod nějakou hodnotu, kterou si nastavíte, tak se odhodí další spotřebiče, takže třeba ty základní, prostě aby vám třeba mrazáky nebo ledničky jeli, tak vám to může vydržet několik dnů, jako to prostě, tak to může fungovat. Sledujete kanál Elektro.dead o radosti z elektromobility a obnovitelných zdrojů energie. Jsem Jan Staněk a mojí ambicí je inspirovat milion lidí k přechodu na elektromobil, protože věřím, že budeme dýchat výrazně čistší vzduch v místech, kde žijeme. Pokud se vám má tvorba líbí a pravidelně ji sledujete, prosím, staňte se patronem tohoto kanálu. Jakému typu rodinných domů nebo uživatelů by vám přišla tato kombinace vhodná, fotovoltaika a to úložiště? Já si myslím, že samozřejmě technicky je vhodná do 100%, jako bych řekl, nových budov, které se staví, protože to je potřeba opravdu už v rámci té projekce toho elektrozařízení s tím počítat a tu elektroinstalaci tomu přizpůsobit. Nicméně dneska ještě stále nejsme ekonomicky prostě schopni zajistit nějakou návratnost té baterie, která by asi těm uživatelům vyhovovala. Počítáme s tím, že jednak ty ceny baterií budou klesat a za druhé všem vidíme velkou naši příležitost je to, že počítáme s tím, že a ověřujeme vlastně možnost použití baterií z elektromobilů, které vlastně po nějakých 8 letech se mají vyměnit, nebo když se dojde k havárii vozidla, tak se vlastně musí vyměnit celá ta platforma, pokud je poškozená teda ta základní platforma. A my jsme schopni po nějaké selekci vlastně ty články, které jsou jakoby dobré využít pro toto bateriové ložiště. A vzhledem k tomu, že v zásadě to zatížení té baterie v té stacionální verzi je naprosto nesrovnatelně příznivější pro tu baterii, tak jsme schopni těm bateriím dát klidně ještě desítky let dalších navíc životnosti. Všem vidíme velkou jaksi příležitost i ekologickou, ale samozřejmě i ekonomickou, protože ty baterie budou z toho automotivu buď téměř zadarmo, nebo za nějakou symbolickou částku. Takže v té chvíli dojde i k té ekonomické návratnosti velmi jednoduše spočítatelné pro ty uživatele. My máme doma fotovoltaiku, budou to 3 roky, přes 3 roky a není den, a abych se nepodíval, jak to vyrábí, jo? Protože mě to prostě baví se dívat na ty grafy. A jak tohle vás baví se na to dívat, nebo jak máte tendenci se... Tak já se na to dívám jednak jako uživatel a jednak jako výrobce prostě a provozovatel, který sleduje prostě i třeba, jestli tam nejsou nějaké věci, které by se daly vylepšit, takže ten můj pohled je jakoby nejenom zúžený z té strany toho zákazníka, ale i z té strany toho výrobce, takže já to samozřejmě sleduju naprosto pravidelně a pořád a dívám se na jakýkoliv jaksi překvapení, které třeba vzniknou a pak to řešíme s kolegy na to, aby se, dejme tomu, věc, která se nám nezdá, aby se odstranila nebo aby fungovala jinak. Víceméně až vlastně se ty baterie začaly vyrábět, tak se zjistilo právě ta záležitost, nutnost toho ekoprovozu, protože při tom UPS provozu je opravdu ta vnitřní spotřeba těch baterií poměrně velká. Jako, jo, tam to by bylo velmi nepříjemné pro ty zákazníky, takže to třeba byl takový jeden požadavek, který vlastně až z toho používání vyplynul, protože si sledujeme, jaká je ta spotřeba vlastně samostatné toho bateriového ložiště a ukázalo se, že to řešení existuje právě v tom ekomódu. A mimochodem, nepodařilo se vám během toho roku zjistit, že jsou někde spotřeba, o které jste třeba nevěděl a kterou jste potom byl schopný vypnout? Samozřejmě, že vám to dá nejenom toto. Ono vlastně tak, jak projektanti projektují třeba zatížení fází, tak oni samozřejmě na to mají systém a
vlastně víceméně nějakým odborným odhadem ty spotřebiče přiřazují k těm fázím, ale ten ukázal, že ten život je jiný. Jo? Že prostě ta, jak se chovají ty spotřebiče, je úplně něco jiného než ta teorie. Takže třeba došlo několikrát jsme tady přihazovali různé spotřebiče do jiných fází, protože nám v jednom souběhu třeba vyskakovala spotřeba na fázi, což nám nevadilo, ta baterie to byla schopna utnout, ale na druhé straně jsme nevyužívali tu kapacitu na jiných fázích, takže jsme měli zájem, aby se to regulovalo samo bez té baterie, že prostě bez těch zásahů. Takže to tady proběhlo asi 3x nebo 4x, že se ty spotřebiče připojovaly. V podstatě podle toho, my vidíme samozřejmě na každou fázi samostatně, co se děje. Máme jak výsledky teda před zásahem, to znamená té reálné spotřeby, tak dodávky ze sítě. Takže vlastně to můžeme porovnávat a dívat se, co je potřeba změnit. To je samozřejmě taky důležitý poznatek a je to zase je to nějaký know-how, který získáme, kdy potom jsme schopni analyzovat, jaké ty spotřebiče opravdu dávat do těch fází spolu, a tak aby prostě to zatížení bylo pokud možná rovnoměrné. No. A nějakou spotřebu se vám podařilo vzhledem ke znalosti, hlubší znalosti toho, co ten dům spotřebovává, zoptimalizovat? Určitě jsme třeba, protože tady jsou dva ohřívače vody, vlastně 2 kW každý, takže to byla první věc, která se zařídila, takže prostě se jako prostě nabíjí ty akumulační ohřívače v případě pouze solární elektřiny, a kdy se vlastně omezilo to nabíjení ze sítě. Takže jsou určitě spotřeby takové, které nejsou okamžitě potřeba, tak jako třeba ten ohřev vody je úplně aktuální záležitost, tak se dají rozložit, abyste skutečně používali ten nejlevnější a nejekologičtější zdroj pro jejich provoz. Prostě to jsou věci, které se dají zařídit a udělat. Ještě, jak nahlížíte na poměr té spotřeby toho, roční spotřeby toho domu, nebo nějaké průměrné spotřeby domu, versus výkon té instalované fotovoltaiky? Protože vy vlastně to máte tak, že vy v jakýkoliv okamžik i v létě jste schopni efektivně všecko spotřebovat, že? Vy vlastně nemáte vůbec přetoky do sítě, že? My máme přímo zakázáno, protože ta baterie ložiště umožňuje přímo zakázat přetoky, jako. Pravda je, že v některých slunečných dnech, ale to bylo ještě před instalací bazénu, tak vlastně došlo k omezení výkonu té fotovoltaické elektrárny, což je škoda, protože ta investice byla udělána a měla vyrábět zadarmo. Že? Takže potom jsme vlastně zajistili, že vlastně vytápění toho bazénu se řeší stejným způsobem, to znamená jako nějaký špičkový zdroj, pokud dojde vlastně nabití té baterie, tak se prostě využije ta energie, nebo přímo třeba při tom slunečním situ se používá přímo ta energie z fotovoltaických panelů pro vytápění. Jo? Takže to jsou všechno takové jaksi věci, které z té instalace vyplývají, a zase obrovská výhoda té elektřiny je skutečně v tom, že jsou to relativně jednoduché a levné zásahy do toho systému, a zase si s tím takto můžete hrát a opravdu si ten dům prostě uspůsobit jaksi tak, aby fungoval co nejefektivněji. A to bylo vaše spíš jako filozofické rozhodnutí, že nechcete prodávat ty přebytky, nebo to byl nějaký technický důvod? Spíš filozofický, jako, no, protože v zásadě ten, jak si bych řekl, ten přínos z toho prodeje je skutečně velice malý, a chtěli jsme si, naším cílem je skutečně ten objekt nadimenzovat tak, aby byl schopen využít tu elektřinu právě tou skladbou těch spotřebičů a tím rozložením, kdy budou co spotřebovávat a podobně, tak by se ta elektřina využila 100% v tom objektu. Pak samozřejmě i ta návratnost je naprosto někde jinde. I třeba u těch fotovoltaik dneska běžně jsme zjistili, že bez jakýchkoliv dotací, tak ty návratnosti jsou někde kolem 8-9 let, jako u fotovoltaických elektráren. Jo. I u těch rodinných domů? I u těch rodinných domů. Uh-huh. Pokud to využijete pro sebe. Pokud byste, tak jako u těch rodinných domů je to těžké, protože v době, kdy svítí sluníčko, tak většinou ta spotřeba je nižší. Pokud třeba nemáte automaticky zařízeno, že se vám ohřívá ta voda nebo dějí nějaké takové věci, tak je to trošku složitější než třeba u těch kancelářských prostor, ale se to zařídit a jde to udělat, a pak samozřejmě ta návratnost je skutečně těch 8-9 let, což si taky nemyslím, že je úplně špatně. Uh-huh. A navíc dneska v rámci zelené úsporám jsou ty dotace pro ty třeba rezidenční objekty relativně dostupné,
a jednoduché, což je velká výhoda, protože většinou ty dodateční tituly jsou neuvěřitelně složité a vyžadují obrovskou administrativu. U té zelené úsporám to je skutečně snad první dotační titul, který jsem viděl, který je opravdu jednoduchý a myslím si, že funguje tak, jak by fungovat asi měl. Mm-hmm. Vy jste ale nevyužívali. My jsme ho nevyužívali, já teda jsem zásadně jako nepřítel dotací, takže ani ve fabrice jsme nikdy žádnou dotaci neměli. Jo. Myslím, že nejste sám. Ale zároveň jako je spousta firm, která nebo... Na to jedou dneska. Na drobě. A pomáhá vám, nebo využíváte i možnost, že byste si někdy třeba v zimě, když není sluníčko, že byste si v levném tarifu tu baterku dobili to je, a pak využívali ano, vlastně ten levnější proud přes den? To funguje samozřejmě, tak toto je nastaveno, tam si můžete nastavit přímo do jakého toho stupně nabití, do jakého SLC chcete, aby se vám nabíjela v době nízkého tarifu. Uh-huh. A to si sám jako zákazník můžete nadefinovat, jo? To přímo v té aplikaci uh-huh. je možné přes počítač si vlastně vzdáleně jaksi na programovat. Jo? Takže tam to je, já to mám do nějakých zhruba 40% SLC, to dobírá i ze sítě, pořád těch 60% tam nechávám na to sluníčko, jako které je. Nemáme tam zatím predikci počasí, to uvidíte potom na tom office centru, kde to funguje, nicméně to bateriové ložiště je připraveno k tomu, že ono dneska tam ta funkce je, že ukazuje tu predikci, ale zatím to baterie ložiště s tím jako nějakým způsobem nekoreluje, neoperuje, ale krok, který se teďka dokončuje, tak je, že v zásadě to baterie ložiště na to bude reagovat a bude si i vlastně automaticky měnit tu hladinu toho nabíjení ze sítě právě podle toho předpovědi na těch dalších 24 hodin. Pane Zofazile, moc krát děkuji za váš čas a možnost se takhle podívat na váš rodinný dům a na úložiště, které tady máte. A vzhledem k tomu, že jsme v Jeseníku, tak se půjdeme společně podívat, jak se tady v Čechách takovýhle původní výrobek vyrábí. Jsem rád a doufám, že to vás a vaše diváky zaujme. Jelikož jsme v rodinném domě v Jeseníku, kde zároveň se to úložiště nachází, tak se pojďme podívat, jak se vlastně v Čechách takovéhle zařízení rodí. Davide, tak můžete nám prosím o tom něco povědět? Jistě. Takže tohleto je vlastně naše stanice AS. Ta se skládá z jednotlivých modulů a jednotlivých bateriových packů. Obsahuje akumulátory LiFePO 4, který jeden z nich má kapacitu 100 Ah a dohromady jich v tomhletom uložišti je 35. Takže využitelná kapacita téhleté skříně, jak ji vidíte, je 11,25 kWh. Dále to zařízení obsahuje jednotku, která ty akumulátory připíná k nabíječi. Ta je zároveň vodištěná a v případě poruchy dokáže ty baterie odepnout. Nabíječ, který je tady instalován, tak při téhleté sestavě má nabíjecí vybíjecí výkon trvalé 8 kW. z baterií do baterií. Dále obsahuje tahle ta varianta skříně dva MPPT trackery, na které se dají připojit dva solární stringy. Každý z nich má 6 kW, to znamená 12 kW píku takhle v tomhletom řešení. Teď si můžete říct, proč bychom chtěli vlastně 12 kW, když dokážeme do těch baterek trvale dostávat jenom 8. To je proto, že ne vždycky je třeba nutné ty baterky, teda to je proto, že tam je ještě střídač, kterým se dá ta energie dostat do zátěže, do domů a tak dále. Teď se dostáváme k tomu střídači, který má výkon 10 kW. Je třífázový, na každý fázi dokáže dodávat, respektive odebírat 3,3 kW, takže je plně asymetrický. Střídač je připojen k jednotce synchronizace. Ta je vlastně zapojená jako domovní rozvaděč v tom smyslu, že je do ní jeden silový přívod, který je rozdělen do jednoho zálohovaného a jednoho nezálohovaného okruhu. Když zákazník chce ostrovní režim, tak abychom nepřetěžovali tu baterku, která dokáže dát ze sebe přes ten nabíječ pouze 8 kW, tak předepisujeme, aby se na ten zálohovaný okruh připojili přístroje, které dohromady můžou mít jenom těch 8 kW. A jak je to zařízení velké?
Půdorysně má 600x600 a na výšku je to něco málo pod 2 metry, 190 cm, myslím. To znamená, to projde klasickýma dveřma, že jo, který jsou 80 futra? Přesně tak, bez problémů. Mm-hmm. Jakou to má hmotnost? Je to přesně 353 kg. Jinými slovy, je potřeba ten základ pod tím, aby byl jako na to třeba nějak připraven? Určitě je to lepší, ale stávající stavby většinou už mají betonový stropy, takže dá se asi mluvit o tom, že by se dala tato skříň instalovat i do patra. Jak má být to místo, kde se bude AS instalovat, připraveno technicky? Technicky musí být přivedený ta kabeláž. To znamená jeden silový přívod, jeden silový odvod, kde se bude zase vracet ty nezálohované okruhy, takže se tam připojuje například tepelné čerpadlo a tak topení jako takový elektrický, kde není nutná ta záloha. No a pak jeden silový zase odvod, kde stačí právě nějakých těch 16 ampér na fázi. Stanice jako taková potřebuje k tomu ještě, aby byla plnohodnotná nějakou zelenou aplikaci, takže je důležitý dovíst ještě ten Ethernet. A jak je potřeba připravit rozvaděč ten stávající v domě? Ten stávající rozvaděč v domě se vlastně jenom připojí podle těch požadavků, jestli ten ostrov chce nebo ne, a rozdělí se tam na ty zálohované okruhy, kam se právě pak připojí ty dva výstupy. Co to tady máme za měřící zařízení? Tak tady jsem chtěl jenom ukázat například ten přechod do ostrovu, kde když stanice ztratí síť, tak ona se rozjede. Teď je vidět, že je jako soufázově mimo síť, protože jsem tu síť jako odpojil za tím přívodem silovým, tak my ho tady pořád vidíme na osciloskopu. Potom, co ten jistič znova nahodím, tak za minutu nebo do minuty by se měla síť AS znovu připojit, aby nemusela jako jet v tom ostrovu a zase znova všechno dodávat, co je potřeba do objektu. Synchronizace je tam taky z toho důvodu, že ona měří vlastně proud na patě baráku, takže my dokážeme udělat to, aby nebyl žádný přetok do sítě. Takže když člověk nechce, aby si plejtoval prostě to zařízení tím, že ho bude zbytečně přehřívat, když zrovna nemá ty odběry, tak se maximum vyharvestuje do akumulátorů a zbytek se zatlumí, prostě pokryje se ta spotřeba, která zrovna v domě je, a ten přebytek té energie v těch solárech se nějak dál nevyužívá. A umí AS spolupracovat s dodatečnými úložiště energie typu nahřívej bazén, když jsou přebytky, nahřej teplou užitkovou vodu do nějakého zásobníku, když jsou přebytky? Ano, a máme vyvedený protokol Modbus na fyzické vrstvě 485, který je připojitelný k většině chytrých elektroinstalací dnes prodávaných. Momentálně spolupracujeme s firmou Teco. Mhm. A stejně tak vlastně by to mělo být možné potom spolupracovat jako s chytrým wallboxem, který sepne tehdy, když jsou přebytky. Ten protokol je normálně uvolněný, takže stačí jenom právě vyčítat ty hodnoty z té stanice a ovládat její klíčové parametry, které si ukážeme později. A jak je to prosím s možností nastavení té ASky tak, aby například třeba v zimě, když nesvítí, tak je vlastně dobré pro zdraví té baterie, aby se občas dobila? Ano. Jo, tak to umíte řídit? Ano, umíme. Dokonce to necháváme tyhle ty věci na uživateli. My jsme se nad tím dlouho zamýšleli, jak tohle to jako udělat, a nejpříhodnější nám přišlo nechat si uživatele navolit, jaké chce SOC dodržovat, s tím, že máme tam nastaveny nějaké limity, pod který se nepůjde, a to asi jako bohatě stačí. To uživatel většinou, který si tohleto koupí a nebude tohleto chtít jako vůbec dělat, tak máme nějaké přednastavené defaultní hodnoty, které jako jsou nějakým způsobem optimalizovány, jak si myslíme, že by to mělo být. A ty jsou? A ty si můžeme pak ukázat na té aplikaci. Ono to je poměrně tak jako náročný to vysvětlit, jak to přesně funguje. No. Tak můžeme asi přejít k té aplikaci, abychom vám ji ukázali. Tak kolega tady ukazuje naší aplikaci, kde vidíme vlastně aktuální výrobu,
fotovoltaiky, jelikož už je večer a ještě bouřky, tak moc to nedává, no je tam nula. Dále je tady stav nabití akumulátorů, spotřeba objektu a co se zrovna bere z distribuce. Takže teďka vlastně akumulátory vůbec nic nedělají, teče do nich nějaký udržovací proud, aby si udržovali hladinu napětí, respektive SOC. Tak my nabízíme tady uživateli, aby si stanici mohl vzdáleně vypnout, zapnout. To je asi nějaký základ. Jenom chci říct, že stanice, než vykoná ten povel tohohle toho, tak je tam prodleva kolem minuty. Minuty až dvě, podle toho, jak se zrovna trefíme do té komunikační smyčky. Může si uživatel navolit, jestli chce mít zaplý přetoky nebo nechce. To je vlastně na něm, ale ještě my musíme mít vlastně do sebe vstup, který nás ovládá vzdáleně, jestli ty přetoky máme dovolený nebo nemáme, to chtějí distributoři. Pak může si uživatel, pokud má noční tarif, tak může využívat tu baterku, že se v noci dobije. Máme tady právě hodnotu SOC, při kterém se vypne nabíjení ze sítě při nízkém tarifu. To znamená, že když si člověk nastaví právě třeba, dejme tomu, takhle máme 60%, tak ta baterka si v noci udržuje 60%, ale vůbec nevykrývá zátěž v tomhle režimu. Potom je tady na nabíjení, při kterém se zapne dobíjení ze sítě. To znamená, že když už pod tuhle tu hodnotu klesne SOC, tak si akumulátory začnou prostě dobíjet do nastavené hodnoty B, kde je prostě hodnota, při kterém se nabíjení ze sítě vypne. Takže tady v tom dáváme uživateli možnost vlastně si ty baterky přes zimu automaticky nechávat na hladině napětí, tedy respektive SOC, která jim vyhovuje. Má uživatel k dispozici aplikaci, skrze kterou se může podívat, co se s tím systémem děje, případně si tam něco nastavit? Ano, má. Máme k dispozici webovou monitorovací a ovládací aplikaci, kde tady můžeme vidět aktuální stav jednoho objektu, kde už AS instalovaná je. Momentálně je tam nějaký malý výkon ze solárních panelů, kde je vidět, že ze sítě se teď odebírá 3,2 kW a objekt odebírá 3,6 kW. Maličko se nabíjí baterka z toho soláru. Je tady vidět, že dneska moc nesvítilo. Tady máme pokrytí spotřeby, jak se rozložila mezi akumulátory a fotovoltaiku a distribuci. Takže dneska ten koláč není úplně moc hezký, protože byl malý osvět, ale třeba včera, nebo je to úterý 11.5., tak už to bylo lepší, ten osvět byl větší. Využití výroby, kolik šlo do akumulátorů, kolik šlo do spotřeby, je jasně upřednostněná ta spotřeba, vyplývá z tohoto grafu. Když, Pepo, překlikneš na to ovládání, jo, tady máme možnost nastavit různé režimy té stanice. Jestli chceme bezvýpadkový ostrov, nastavíme si UPS, to znamená, že ta stanice v tu chvíli funguje jako UPS, akorát 10-kilowattová třífázová. Když je dostatečný výkon ze solárních panelů a máme nabitý nějakým způsobem akumulátory nad určitý procento, který si může uživatel nastavit, tak ta baterka převezme vlastně funkci zdroje, odpojí se od sítě, když je na ní nějaká porucha a dodává jenom do těch zálohovaných okruhů energii. Pak nabízíme ještě režim eko, kde když nejsou splněny podmínky pro to, aby vůbec jsme byli nafázovaní, třeba z hlediska toho, že je malý odběr toho domu jako takového, odjedeme všichni do práce, běží tam jenom nějaký malý oběhový čerpadlo, třeba na topení, dejme tomu, tak není potřeba, aby ta stanice byla nafázovaná, když nesvítí sluníčko, aby jsme vlastně hradili si vnitřní spotřebu jenom kvůli nějakému 200W čerpadlu, nedává smysl. Proto jsme tady implementovali ještě režim eko, kde ta vnitřní spotřeba té stanice je kolem 20W. Režim winter, ten je pak na zimu, to je ještě pokročilejší jako režim, kde ta stanice víc ignoruje vlastně ty zátěže v tom domě, protože v zimě prostě, řekněme si, že to jasně moc nesvítí, takže je zbytečný, aby ta stanice vůbec jako kdyby něco dělala.
takže máme tam ještě režim winter, kde si pak můžete na zimu nastavit větší procento SOC, který má být udržovaný. Ještě bych chtěl říct k tomu ekorežimu, že nemusíte zoufat, protože i v tomhletom ekorežimu, když dojde k výpadku na síti nějakému dlouhodobějšímu, tak do půl minutky ta stanice normálně najede a začne dotovat tu zátěž toho objektu. Potom ještě tam máme kartu ovládání v té aplikaci. Tohle to byl nějaký základní monitoring, takže teď se přesuneme do toho ovládání. Zde můžeme stanici zapnout, vypnout vzdáleně přes web. Můžeme povolit si zakázat si přetoky, když je chcem nebo nechcem. A můžeme povolit nabíjení nebo dobíjení baterky i z nočního proudu, když bychom chtěli využívat levný tarif na to, aby jsme si pokryli ranní špičky, když třeba předchozí den prostě nebyl osvit a tak dále. Stanici můžeme nastavovat podle hladiny SOC. Vlastně její celý řízení je postavený na hladině nabití akumulátoru. To znamená, že když my si tady nastavíme do bodu A, což je bod, při kterém se zapne dobíjení ze sítě, ta stanice nepovolí menší SOC, než je v tomhletom bodě, pokud má k dispozici nějaký zdroj. To znamená, je to solár, jeden zdroj, anebo distribuce. Ona bude udržovat tu hladinu SOC, ať se děje, co se děje. Hladina B je limita, nějaká hystéréze, při který se to dobíjení z toho drahého i nočního tarifu, respektive jenom drahého tarifu, vypne. To znamená, že my si budeme udržovat takovou malinkou hladinu, tu diferenci toho SOC, čímž nebudeme tu baterku cyklovat, ale prostě budeme ji držet v té kondici, jak ji chcem, a to si může uživatel nastavit. Je tady ještě C, to pak je spjatý s tím nočním proudem, a to je hladina SOC, na kterou se vlastně ta stanice dobije z toho nočního proudu. Ona v tu chvíli úplně ignoruje zátěž a dobije se do té hladiny, tady je nastaveno 70%. Ještě bych chtěl říct jednu věc, je tam hodnota vlastně hlavního jističe, kterou ta stanice nikdy nepřekročí při tom dobíjení. Takže ona si může dobíjet 6 kW nebo jenom 2 podle toho, aby nevypadnul ten hlavní jistič na patě. Mm-hmm. Tak to je výborná funkce. Pak je tady chování stanice UPS mod. Tam si nastavíte vlastně hladinu SOC, při kterým se vypne ten ostrov. To znamená, že když dojedeme už na 20%, stanice se vypne, ať se děje, co se děje, už prostě se nebude dál vybíjet. Pokud tuto hladinu chcete ještě nižší, my vám to dovolíme, ale jenom do 11%, aby jsme nezničili ty akumulátory a neskracovali jejich životnost. Chování stanice a kompenzace zátěže. Těma dvěma hodnotama se dá řídit dodávaný výkon do zátěže. S bodem A si nastavíme procento, který chceme, aby tam, při kterém chceme, aby stanice začala něco dělat se zátěží. To znamená, že když doleze SOC na 40%, ona pomalečku začne dodávat do zátěže podle toho, jak bude svítit sluníčko, jak se bude dobíjet baterka. Při hodnotě E, což znamená 70%, v tomhle případě už se dotuje 100% v limitaci výkonu toho střídače, to znamená 14,5 Ampere na fázi. Je jedno, kolik se zrovna odebírá střídače nesymetrický. Takže ještě tady máme jednu klíčovou vlastnost, která ta stanice má a my umožňujeme uživateli nastavit, a to je jeho hodnota hlavního jističe. Náš střídač umí udělat to, že vysymetrizuje vlastně odebírané proudy ze zátěže. Takže když, dejme tomu, máme jistič nastavený na 25 Ampere, tak ona zaručí to, že se nepřekročí 25 Ampere na fázi. Je to z hlediska jako toho, že když máte třeba nějaký souběh, někde si spínáte topení, někde si začnete vařit vodu a je to všechno připojené na tu jednu fázi, může se překročit ta hodnota, dejme tomu, na 32 Ampere. Ten jistič to chvilku zvládne, ale každý asi jsme zažili, že ten jistič prostě vypadne na té patě baráku. Náš střídač dokáže z těch ostatních dvou fází si vzít to, co už přelejzá tuto hodnotu 25 Ampere, a dodat to do ní. To znamená, že nedojde k tomu, aby vám vypadla elektrika v celém domě, ale maximálně na tom přetíženém okruhu. Což může vést k poměrně razantním úsporám na platbách, protože se platí za hodnotu jističe. Tak, jsme zpátky z jeseníku, z výroby, zpátky u rodinného domu.
Děkuji pěkně jak za ukázání jak rodinného domu, povídání příběhu té fotovoltaiky u ložiště a i to, že jsme si mohli s kolegy podívat na střeva a i na analytiky. Já vám děkuji za návštěvu, bylo to velmi příjemné a jenom bych chtěl dodat, že pro inspiraci pro tuto instalaci bylo naše office centrum, což byla první instalace, taková průběžská instalace před 5 lety a velmi rád bych vás také pozval k jeho návštěvě a tam bychom si mohli pokračovat v naší příjemné diskuzi. Ano, těším se na návštěvu a Phoenix Office Centrum, moderní nízkoenergetický dům, který je vlastně připravený na to, aby byl součástí smart gridu do budoucna, tak ten si ukážeme v některém z následujících videí. Děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Dejte nám v komentářích vidět, jak se díváte na perspektivu fotovoltaických tašek v podmínkách České republiky versus fotovoltaické panely na střechách rodinných domů. Úložiště, jak se díváte na to, jak se v Čechách vyrábí velice jako sofistikované a propracované systémy pro ukládání energie právě i v rodinných domech nebo menších kancelářských budovách. A pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, sdílejte s kamarády. Budu moc rád, když se stanete odběratelem tohoto kanálu, pokud ještě nejste a zajímáte se o fotovoltaiku, respektive elektromobily. A mějte krásný energický den. Co kdyby jsme takhle třeba přišli z boku, aby to byla nějaká akce? Co? Do toho záběru. Co? Jo? Tak běžte takhle to a jakoby spolu přijdeme do toho záběru, jo?